domácí i zdaleka. Všechny vás vítám na 29. dětském koncertu, závěrečném koncertu 32. pilotického dítěství. Šílené, ale je to tak. Příští rok, dali pánku, už máme termín, si ho určitě to poznačit nakonec, tak tady se stáváme s dětmi po 30. Je to krásné, protože řada dětí už má zase svoje děti a už nás není malá hrstka, jenom těch, kteří maminky, kteří zpívá, tady měli kam dát děti, tak to začalo. Ale už je to tady takovéhle obrovské seskupení všech generací a já jsem tomu moc rád. Ale nejsem tady o to, abych mluvil, ale musím také poděkovat. V prvé řadě chci poděkovat Vlasáků, že nás tady vlastně už, jak jste slyšeli v písni, tu doušku vína přivítali v pondělí. A dneska, že nás tady také hostí, chci poděkovat tady Aničce Musilové, že nás přijala ve své galerii M plus N. Jsem rád, že nás přijala i lesnická škola ve svém arboretu a samozřejmě střední průmyslová škola Hranice, která je nám na ten týden domovem. Je potřeba také poděkovat těm, kteří nám celou dobu drží palce a byť samozřejmě jenom v rámci svých možností nám pomáhají. A je to sponzor nejstarší, myslím věkově, ale opravdu délkou. A když se to sečte, tak už to dneska nejsou ani tisíce, ani sta tisíce, ale jsou to miliony. A je to cement Hranice a myslím, že to chce potlesk. Je to Ministerstvo kultury, je to Olomoucký kraj, takže je to řada těch, kteří nám drží palce, samozřejmě by se nedalo všechno skutečně bez pochopení zastupitelstva naší obce. A já vám z tohoto místa a tento okamžik přeji pěkný zážitek a věřím, že až se budete rozcházet do svých domovů, tak si řeknete, to bylo málo a přijdete si teda na ten závěrečný dospělý. Yeah.
Thank you.
Africa, Malu Fakari.
Speciálně pro rodiče Mylišovi. Oni vám to ti kluci zaspívají v první sloce. Přizím
pravda, že by zpěváci nebyli dobře. Ale zpěvaček máme tolik, že jsme jim museli dát 3 sloky jedné písničky. Užijte si to. Thank you.
letošní retrofem způsobem vybrala do svého dětství. Z první povolání písnička o Lucy Bílé neposlušné Teresky. Já jsem si neuvědomila, že v té době Margareta byla ještě mnoho let na houbách. Takže když jsem tu písničku předovala na naše soustředění a říkám, Margaret, našla jsem něco, na co bychom mohli tancovat, je to taková výstarší písnička, ale velký hit. Pustila jsem to na kresce, ona se to pustila po druhé, po třetí, po páté, po patnácté. A pořád se smála, až uvidíte ten tanec, pochopíte proč, protože jsme se poměrně věrně originálně. Ale abychom se nepřinuli o ty zásluhy nám, choreografii podle videa nacvičili s klukama nejstarší holky, čele s Vicky, Luckou a Verdou. Já je za to velmi obdivuju. Natočovali to s klukama po nocích u nás na páté patře na chodbě až po našich zkouškách. Takže jako za to patří velký dík. Užijte se. A pak bude přestávka. Inovovali a Markéta letos vymyslela vokál, instru, mentálku.
Ono není moc skladek, kdybyste třeba použili 4 trubky, tak abychom je využili i jinak. Já nyní poprosím, aby si nastoupil sbor. Thank you.
to máme nacvičené na prvku kábel, ale teďka rychle, úspěšně improvizujeme. Jani. První řada, druhá řada, druhý hlas. Je to druhý. Pokarače, nebo nevidíte. Matěj.
Dost těžké době vedete děti k hudbě, protože to má smysl. Má to smysl, věřím, i pro vás, má to smysl pro nás a má to velký smysl i pro ně. Také děkujeme rodičům, kteří během toho týdne různě podporují naše ateliéry, pomáhají s dětma, pomáhají s kulisami a tak dále. Musím říct, že trošku teda závidím nejmladšímu ateliéru. Oni mají začínkové služby a letos měli celý dort. Pro ty nejmenší dítičky celý dort. Já bych jenom chtěla říct, že sladké taky máme rádi sladké. Dále bychom chtěli poděkovat Edovi, ať nám ještě dlouho vydrží, ale my jsme se včera večer na setkání dirigentů dohodli, že Eda bude starostou do 90, takže ještě máme nějaký čas. To bylo včera odhlasováno, takže to je taky v pořádku. Všechny i věc, která ve svém požehnaném stavu zvládá všechny naše poznámky, nebo to, co všechno potřebujeme, ještě vytisknout notu, ještě tohle, kdy pojede autobus, kdy nepojede autobus a tak. I my strašně si toho vážíme a děkujeme. Ale ten největší dík patří těm, co jsou teď za mnou, zákulisí nebo už u vás, našim, vašim dětem. Dovedete si představit, jak to tento týden v těch obrovsky vysokých teplotách bylo náročné, kdy na rozespívání, vy jste v tělocvičně, je vás 90, uznávám. Nás je pouhých 79 i s dospělými a jsme v klasické třídě hodinu a můžu vám říct, že takhle nám všem teče pot. A oni zpívají, oni hrají, oni tančí a zas tak moc nebrblají. Takže děti naše, my vám moc děkujeme a slovy nebo název další skladby, další skladba se jmenuje Sláva Gloria. Gloria in excelsis Deo, Gloria.
pravda od věka, šaty dělají člověka, kdo je nemá, ať od lidí prav nic nečeká. Dokávat jsme nahatý, od hlavy až po paty, nikdo neví, kdo je chudý a kdo je bohatý. Tak co říkáte, jak mi to sluší? Ano, nebo o ne? Ano! Prodávám cerušku. Kterou? Já sám nevím, kterou. A koho si bude brát? Chytráku, koho si tak princezna asi může brát? Au, píchlo mě v rameni. Ty tam, už jsou princové na naší půdě? Od rána přestoupili hranici jeden sklenkář, pláteník a jedna babka. Docela čilý cizinecký ruch. Au, píchlo mě v rameni. A tak dále, ke mně. A tak dále k tvým službám, pane. A špendlíko za zapíchnutika. Co je to za nemoc? Na tebe si žádná nemoc netroufne, králi. Jdu se podívat, jestli princové nejeli oklikou. Dej to sem, to musíš hledat a ne čučet. Co to vidím, že bych koukal do ciziny? No ovšem, máš to na nekonečno. Princové nikde. Jakmile je spatříš, okamžitě mi to hlaš. Mně to hlaš. A ty dojdi pro nevěstu. Milý králi, máš přece 3 dcery. S prominutím, která bude má příští králi. Přiveď všechny 3. Já si to mezi tím rozmyslím. Tohle všechno dostane Drahomíra, zpěvanka anebo Maruška, ale která, když je má král všechny stejně rád. Každá je z něho těsta. Drahomíra miluje šperky a všechno, co se blíští, byla by ozdobou. Zpěvanka je plná radosti, ale mohla by se zdat trochu... Ohuj, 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 ohuj. Alba modrá huka nesedávej u potoka huka, modrá huka nesedávej tam. Dodáku nedodej, slyšíš, jsi blázen. Je to blázen. Blázen je, ale do tebe. Zdále pak si může vzít královna Dudáka za muže, že. Může, ale zpěvačka královnou být nemůže. Zlaté umění sluší královně víc než zlatá cingla. Pa. Královnou budu já. Na něco se zapomněla, je tu ještě Maruška. Bude to Maruška. Je ze všech nejmoudřejší a myslím, že mě má i nejvíc ráda. Teď mi něco napadne. Nechť princezny stoupí a hudby hrají. Nespěchej, času dost, vždyť na tebe čeká jenom tvůj otec. Slyšte. Protože se brzy mojí dnové naplní, rozhodnu dnes, která z mých dcer se stane královnou. A to ta z mých dcer, která mě, otce svého a krále, má nejraději. Tak káže vůle má. Přistup blíže, Drahomíro, a pověz, jak mi máš ráda? Mám tě ráda jako zlato. Vzácný to prvek, velmi dobře. A co ty, zpěvanko? Já tě mám ráda, milý otče, taky jako zlato. Ale to už tu jednou bylo. Ale já myslím toto zlato.
dožila maminka. Měla by radost. No, vidím a slyším, že mě opravdu miluješ. A teď ještě Maruška. Já tě mám tatínku ráda. Jako... Jen dcera může mít ráda svého otce. To je přece povinnost, ne? To si vymyslí každý. Mám tě ráda jako sůl. Jako co? Jako sůl. Jako sůl? Protože sol je všude habaděj, protože soli má každý dost. Aha, tatínku, chceš říct, že už nemáš dost. Ale tatínku, moje dcera nemá dost, krev mojí krve nemá dost. S tebou není rozumná řeč, tatínku. A teď bude ještě druzá. S tebou není rozumná řeč. No není to k smíku? Není. Jsou dvě. A trůn je jenom jeden. To je dohromady šest. Ale Maruška se jistě vrátí. Ona nemůže být bez mě. Bude jí to líto. Řekni princům, ať se odpočinou a že je zvu na večeři. To už bude tma a Maruška bude tady. Alabastra 16. Ty pak jsi chrabrý princ. Syn krále Děloslava 8. Ty jsi ovšem chytrý princ. Syn svého otce. Doprovodí vás do komnat. Lukáš, pomohu ti. Zase se uvidíme, rybáři. So don't give
Nikdo tady není. Neboj se, máš asi hlad, viď? Uvařím ti česnečku. Každý den to ale nebudeš mít tak snadné. To je dnes, že se tolik naběhala. Ty tedy tvrdíš, že sůl je nad zlato. A není. Než se to o tom dozvíme, tak se královsky najíme. Nechci pan král nechat královsky chutnat. A poři už česat hamburger s Nikolas. Co říkáš? Jdej hutma? A je, že by se dala krájet. Já bych neřekl. No totiž tma to není, ale není nic vidět. Totiž možná, že je vidět tma, ale já ji nevidím. Je tma, tolik hodin a holka ještě není doma. Maruško, Maruško! Zdálo se ti, že tě volá tatínek, že? Mě se po něm stýská. Přeli jste se osu, a kdo měl pravdu? Já. Dopřej mu čas, tatínek musí pochopit, že pravda se nedá vykřičet ani vyhnat z domu. Ale kdyby aspoň věděl, že jsem v pořádku, nešlo by to nějak, babičko? Máš štěstí, právě rozkvétá mizík a všudy bílek. Co se mi chce spát? Ale vždyť už spíš? Maruška, tak ty se mi zdáš, ty se mi hezky zdáš. Můj nejmilejší sen o mé paličaté holčičce, která se vrátila k tatínkovi a tatínek jí odpustil. Co jí odpustil? No to s tou solí však víš. To mi nemáš co odpouštět. Tak ty chceš tvrdit, že sůl je nad zlato? No a není? Není. Ve soli se každý obejde. To by se vidělo. A to se taky uvidí. Všechnu sůl v celém království zničí. Navezu ji na hrad, dám rozkaz a naházím do vody. Já se nezdám. Totiž ty se nezdáš. Teda vlastně ty se zdáš. Co mi lezeš do snů? Já jsem se chtěl jen zeptat, komu zde hubuješ. Proč se mě zdáš ty, když se mě zdá tady Maruška? Maruško, Maruško, je pryč, zmizela. To je tajtrlíku. Já jsem tajtrlík, ty seš tajtrlík. Za prvně nevím, co to je, a za druhé mě to uráží. Dobře. Vešel do zámku, kde všecko spalo. Spaněla šípková ruženka samozřejmě taky a krásný princ políbil. A princezna se probudila, to známe. To znáte, ale neznáte, kdo byl ten krásný princ. Samozřejmě, že jsem to byl já. A slyšeli jste o Sněhurce, ta, co sloužila 7 trpaslíků? Tu také vysvobodil princ. A to zbyl taky ty. Tak vy to víte. A pak byla svatba. A s růženkou taky. Zazvonil zvonec a pohádky je konec. To jsou právě ty pohádky. Já si ji nevzal. Já se nikdy nechtěl ženit. Totiž, než jsem poznal vás.
Protože my jsme 100% muži, jestli vlas a snad ve zdravé kůži. Učím se střílet. A proč? Kdyby jsem přijal medvěd. Střílel bych ho. Co by tady dělal medvěd? Hledal by mes. Vždyť nemáme včely. Co právě, ale mohl by tam zabloudit roj. A viděl jsi ten roj? Neviděl. Tak ho jdi hledat. Na hlupáky se musí schytrat. O tom já něco vím. Chytrost je můj obor. Spas se, kdo můžeš. Já ho viděl. Koho? Medvěda. Teď se klepení. On to vlastně není medvěd. Že se nestydíte nám takhle kazit obdávky. Chcete, abychom zůstali na oce? A to byste si chtěli vzít, to bude pimprlata. Nevymáchaná. Já ti teprve ukážu, co je to huba nevymáchaná. A panu králi taky. Včera vyhnal Marušku a dnes nám bere sůl. Sůl, vždyť ta boží hovátka se bez soli neobejdou. I ta divá zvěř chodí za solí. A pokud to ten rozum brada neví, tak ať se zeptá mojí malé Majdelenky. A čím budeme solit, to nevíš ty, co je dílo. U všech děsů to je ženská. A mluví trapy, čím ty lidičku budou solit? Ničím. A ty taky budeš solit ničím. To nemůžeš přijít dřív, všichni už tu byli. Která ty jsi? Mary, babička Mary. Na nohy zapase, na hlavou točila jsem. Stoletá Mary, babička Mary. Ta smrtí křepce, křepce, ať se či nechce. Kořenářka. A jste ty vůbec zdejší? Já jsem všude zdejší. Já jsem všude zdejší? U mě nejsi zdejší, já tě tady nemám. Ukaž, já to tam vysypu. Ty jsi hezká babička, já už jsem tě někdy viděl. To už je ale hodně dávno. Víš co, nech si tu sůl. Kdyby pan král potřeboval, má ji u mne. Maruško, Maruško, ty jsi ta nejhodnější babička, já myslím, že se budeš zlobit. Proč bych se zlobila? Já toho tvého rybáře znám, když jsem mu byla za kmotru. A teď se dívej. Abych dokázal, že jsem měl pravdu, nechal jsem připravit vepřové vody bez jediného zrnka soli. Nechte si chutnat. No, je to polsta, pijí do polovita. Nevím jak vy, ale já jsem si výtečně pochutnal. Ale upřímně, ještě to není ono. Ve soli to nebude nikdy ono.
si myslím. Jsem uondán. Krapec hábím, je mi smutno. Pojď, teď se ukáže, jestli je sůl na zlato. Zaklepej. Co pak hoří? A to jsou hosté. Co tu hledáš? Něco jsem pro tebe přivezl. Něco moc užitečného. Pravý královský nefalšovaný poklad. Všechno to můžeš mít. Dnes ať to můžu mít. Za pitný sol. A to si pak posolím chleba diamantema, nebo snad na ušnicima, a ovsím dáme lízat smaragdy. Boba, boba! Ale to není poklad. Ale v hlavě má vláky. Co jsi to proved s naší solí? I kdybys mi nabízil celé království, nedám tě ani špetku. To schovám pro pořádný lidi. Co je ti, sestřičko? Je mi mdlo. To je z toho, že hladovíme. Lepší hladovět, než jíst neslané. Sestřičko, neklesej. Děkuji ti za hranilku. Všechny ženy mi dosud ležaly u nohou. Já tomu nerozumím, jestli snad stárnu nebo... My dva nemudrujeme. Sebrali jsme své saky paky s bohem hladové království. Správně, vždy jdou i dvořani. Tady chcíp pes. Prosím vás, kde je to království, ve kterém létají ti pečení holuby? No, rovnou do úst. To je snad nejlépe. Přes sedmero řek. To mají kratí kolem pedníkové chalupky. Tam zabloudí. Tam nic nenajdou. Co já jsem se ho už nahledal? Všude se musí... Makat! Potřebuju Marušku. Maruško? Ty jsi mě volala, babičko? Musíš jít k tatínkovi. V téhle sánce je tolik soli, kolik je do pravických srdcí. Kdyby tatínek chtěl posolit jen svůj krajíc, slánka nestačí. Kdyby chtěl sůl pro všechny, slánka je bezedná. Maruška! A to je zase nějaký sen. Dnes nejsem sen, dnes jsem doopravdy. A ty máš sůl a víc nemáš? Nestačí ti? O mě vůbec nejde, jde o všechny lidi. Tak to zkusíme. Ukáž, to je bezjedná slánka. Tam je celý žejtík soli. Věrte o soli! Ono soli! Sůl pro celé království! Ale špatně jsi nevybrala. Koruna mu bude slušet. Nebude, pane králi.
Já zůstanu pěkně u rybníka. Jestli mi chceš udělat radost, jmenuji mě po rybníku. Co to povídá? Královna nemůže být za muže po rybního. Tatínku, ale já nechci být královnou. A kdo bude královat? Ty, podívej, co všechno si nadrobil. Kdo to má dávat do pořádku? Ty to dokážeš. Jsi v nejlepších letech. Tak už věříš, že sůl je na zlato? Věřím. A jestli pak ty víš, co je ještě víc než sůl? To ví přece každý. Láska. A láska je solí života. Oni tam ty princezny šijou ty vesty. Kde vemu dvě vesty? My jsme dostali dvě brokátové na míru šité a vyšívané vesty, dělané speciálně pro nás.
a dalších x doplňků a ještě tašku různých látek. My strašně děkujeme, protože nám to obrovsky pomohlo a uvidíte, že to, jako, že to je fakt krása. A hlavně ty vesty se dají hned prodat, protože ty jsou hotové. Já vám přeji hezky se bavte a dozadu děti naše, zlomte vás. Rozpivuješ. To máš lehkou práci. Co jste to udělal? Co si to dovoluješ? Víš, kdo já jsem? Co se tu děje, výsosti? Tak vy jste princ David? V Podhradí se říká, že jednou budete dobrý a moudrý král. Představovala jsem si vás jinak. To jste vždy tak střeštěný. A ty jsi kdo? To je Běla, moje neteř a nová zrcadelnice. Sedíme, nezdržuj, znáš naše heslo. Dvakrát zkoumej, jednou zdržuj. Znám vaše veličenstvo, ale tady jde o syna. Vy jste zapomněl, že máme syna. Já vím, že máme syna, protože, a teď pozor, rodina, to je naše. Pravčická, zapiš to. Ano, ano, zapíšu. To se bude hodit do kroniky. Veličenstvo, vedle rozbité vaše nejoblíbenější zrcadlo. To ne, jediné zrcadlo, které mělo smysl pro krásu. To je nenahraditelná ztráta. Tak přizná se někdo, my toho máme moc. Na hlouposti nemáme čas. Předveďte zrcadelnici. Ty seš tu nová, viď? Tebe ještě ani neznáme, co? Nová veličenstvo, dnes první den. Ty seš tu nová, viď? První den a už děláš takovou škodu. Tak to půjde rychle, to bude krátký proces. To budeme na to, tata, hotový. Propouštím tě a to hned. Moudré rozhodnutí, veličenstvo. Pravčická, zapiš to. Pravčická, nic nepiš. Šetři papírem. Si to nemůžu napřed rozmyslet. Ale já to zrcadlo nerozbila. Nehádej se a běž. Ještě moment. Teď by se měl přiznat ten, kdo to udělal. Prince nepřiznává. Princ nemá k čemu by se přiznal. Takže princ nemá k čemu se přiznat? Zase se nám to protáhlo. Měli jsme jednat o synovi, ale to ne. Thank you.
Já vím, děvče, ale když páni rozhodnou, chudák nemá šanci. A protože náš syn... David! Nenapovídej! Protože náš syn, princ... Pravčitka. David. Princ David, já vím. Protože se musí oženit, pozveme mu princezny, aby o něj soutěžili. A není to zbytečné? Já si vezmu tu nejurozenější. Urozenost metrem nezměříte, výsosti. To bude zábava. A taky velká módní přehlídka. No, jsme na soutěž připraveni. Více než to, veličenstvo. Nech předstoupí zásnubář, oslavář a jídeň. Zásnubář. Běž už. Už 21 let. Od narození prince čekám na tuto chvíli. Ano, 21 let tě platíme. Tak co bude? Jaké budou zásnuby? Davidovi přece. Ale já vím. Budou to nejbohatší zástuby na světě. Pozval jsem 21 358 šlechticů. Tolik? Co prsteny? Prsteny budou dva. Zlato-červené, bílé, žluté. Smaragdy půl kilogramové. A kde na to vezmeme? To stačí. Oslavář. Ale tak, běž už. Stručně. Už zdržuješ. Pochopitelně, že stručně. Rakety všech barev. 92 hudeb. Zase rakety všech barev. Objem květin. PM na druhou. To máme hodně. PM. Ten umí počítat. Dost. Teď ten třetí. Jídelník. Nejdříve rozprostřeme vůni. Půjdeme do jednoho rohu a tam bude vůně masita. A už přijde hbitý pikolík a servíruje jazyčky. Ptačí jazyčky v mandlové omáčičce, husí stehínka v šouletu, rožněná žebírka kropená raní rosou, bažantí mozečky a volské nad očí. Cože? Volské nad očí? To my jíme? Komoří, ukaž. Půjdeme do druhého a tam bude... Dost! Co soutěžní úkoly? Máme soutěžní úkoly? Nemáme. My nemáme soutěžní úkoly? My nemáme soutěžní úkoly? Co ty, Ozvěno? Co budeme dělat? Můj synovec Bořivoj studoval obor soutěžní o princovu ruku na univerzitě. Tak ho přiveď. Sestřičko. Matěj, co toto tvé urozené panstvo provedlo moji věrnice? Urozené panstvo. Radši je urozenost ctěného rodu. Obličí, že ty necnost se skrý. Radši je urozenost zlatého meče. Pod nímž stín je a nedá se žít. I ta urozenost slavného erbu.
znám. Neboj, něco jsem vymyslel. Tak kde je ten Matěj? Matěj tady ještě není. Ale jsou tu už princezny. Je tu opravdu moc princezen, vaše veličenstvo. No to nám ještě scházelo. Tak je zavolejte. Přichází princezna Anna. No tak, Davide. Tak jak se vám tady líbí? Já... Promiňte, já vás neslyším. To nevadí, princezen máme dost. Máte výborného kuchaře, nechcete kouknout? Ne, děkuji. Princezno, vy chcete o mě soutěžit? To bych se musela hýbat? Tak to já se radši vzdám. Můžu přijít na svatební hostinu? Samozřejmě. Děkuju. Princezna Viola. Vítejte, princezno Viola. Nestojte tak blízko. Není mi to příjemné a nedotýkejte se mě. Doufám, že tady budu mít svou vlastní ložnici. Být s mužem v jedné posteli je tak nehygienické. Ne. Vy už radši pojďte. Nesahejte na mě. Kolik jich tam ještě je? Ještě 9 sestí. Tak pošlete další. Přichází princezna Emílie. Ani to na mě nezkoušejte. Já si myslím, že myšlenka, že se muž uchází o ženu, je už dávno překonaná. A abych o někoho soutěžila, to je přece ponižující. Jsem členkou ženské ligy princezen. My víme, co jsou naše práva. No, mami, tati. A ven! Pravčická, zapiš si. Žádné sufražetky na našem hradě nebudou. Princezna Vladimíra. Promiňte, ale tohle už snad zjejte ve vládě. Nechtěla jste spíš říct zvyklý, ale to už rok neplatí. Já jsem byla princ Vladimír, ale už jsem princezna Vladimíra. To je už dneska normální. Promiňte, ale my se k sobě opravdu nehodíme. To nevadí, já se přihlásím na mis, tam mám prý teď velkou šanci. Ávdo, někoho si přece vybrat musíš. I když, já občas i chápu. Seženeme ti další princezny a ty už budou soutěžit. Protože Pravčická, jak to bylo s tou rodinou? Rodina, to je naše. Tak, tak. A zavolejte toho Matěje. Nebo mě? Já jsem milejší než ty ostatní princezny. Nebo já. Ale dámy.
Pozvali jsme ti, synu, dalších 6 princezen, ale tentokrát už si musíš vybrat. Ale co je tohle? Není jich nějak hodně? Víte, můj tatínek mě bez doprovodu nikdy nikam nepustí. Nepustí! Chráním svoji princeznu. Kdo by ji chtěl ublížit, musí se první kap se mnou. S námi! Dobrá, dobrá. Zavolejte Matěje. Matěji! Moje milé, krásné princezny. Protože náš čas je drahý, proto se nám říká Bedřich Spěšný. Spíš směšný. Cože to? Chci říci, že byste se klidně mohl jmenovat Bedřich Úspěšný. Úspěšný? To zní dobře. Pravčická! Pravčická, zapiš to. Přejdeme k soutěži. Výsosti, můj synovec Bořivoj si připravil soutěžní úkoly. Princezny budou soutěžit ve dvojicích a já a samozřejmě princ David rozhodneme, která je nejvhodnější. Ať zvítězí ta, která bude mít urozenější srdce a které bude víc slušet náš trůn. Princezny musí oškrábat brambory do alabastrova. Tyto musí ušít prince vestu a tyto dámy složí píseň o svých citech k němu. Píseň? Brambory? Já myslela, že se bude bojovat! A nebo tančí! Tančím! No já nevím. Brambory? Hodí se to? Ne. Ale nebojte. Toto jsou úkoly z poslední pařížské kolekce. No, když to přišlo z ciziny, tak proč ne? No já to pořád říkám, že jsme tu 100 let za opicemi. Já jsem zcela vyčerpán. Panstvo, odebereme se do soutěžního sálu. Lilek brambor, tež brambor obecný či líznatý, je víceletá líznatá rostlina z čeledi lelkovitý. Pěstovaná jako jednoletá plodina, nazývaná tež kartofle, kobzole, krumple, zemáky nebo erteple. Říkej si jim, jak chceš, ale já vůbec netuším, co s tím mám dělat. Hej ty, pojď sem. Ano, princezny, co budeš chtít za to, že ty zemáky oškrábeš za mě? Za mě taky. Podle pravidel to sice není, ale nikdo neřekl, že nám nesmíš pomoct. Thank you.
Zemřu! Přestávám cítit konečky prstů. Já umírám! Nežloutne mi jazyk? To mě zajímá. A už vůbec mě nezajímá nějaká vesta. Je to nuda. Nic se nechce nic dělat. Ty, pojď sem. Ano, princezny. Dám ti cokoliv, když tu vestu ušiješ za mě. Já, jestli neumřu, dám ti ještě víc. Zdraví je nadevším. Potřebuji vysvětlit, proč jsem tak nervózní. Asi začínáte chápat, že teď se rozhoduje o budoucnosti našeho království. Nesmysl. Vládnout budu já. Všechny princezny jsou urozené. Tak jaké pak starosti? No, urozené. Podle mě je nejdůležitější ta urozenost, o které jste mluvil. Která? Urozenost srdce. Tak si můžeš poslout, tu máš tu nitku, mamičko.
Řečeného úspěšný. Tak už se to chytlo. Vás vítám na vyhlášení výsledků soutěže o princovu ruku. Mé milé, krásné princezny, bohužel vyhrát může jen jedna. I když... Ne, to by nešlo. Nebo jsi už vybral, Davide? Kde tak? Vyhraje ta, která bude nejurozenější. První úkol? Brambory měly být oloupány do alabastrova. Lilek Brambor, tež Brambor obecný, či hlíznatý, je víceletá hlíznatá rostlina. To nikoho nezajímá. Já jsem sice s loupáním trošku bojovala, nikdy jsem to nedělala, ale moje brambory jsou ještě alabastrovější než alabastr. Ať ukáže na ušnici! Ukáž tu svoji! Ale dámy, nehádejte se. Obojí brambory jsou alabastrové. Druhý úkol. Měly uši dvě sty. Je, já jsem ji stihla i těžší. Já jsem se píchla do prstu. Mám otravu krve a brzy zemřu, ale... Nemám žlutý jazyk? Když už umírám, proč není opravená? Proč jí chybí knoflík? A kde máš knoflík ty? Podle mě jsou obě vesty krásné a podle nejnovější módy. Třetí úkol je píseň. Slavé se naš, i můj muž by měl jak z ovce lepít. Vlád.
zapiš to. To je neúcta. Ale to jsem nesložila já, to on! To on! Ano, to všechno tohle budíš k ničemu. Pozivoji, co mi k tomu řekneš? Odpusťte veličenstvo, ale hrozby princezny Brigity a slzy princezny Babetky mi v tom zabránily, protože jsem ten úkol nesplnil. Odměna mi vždy pak jen uškynula. Tyhle naušnice jsem dostal za ušití vest, tyto knoflíčky za oloupání brambor a tyto tkaničky za písničky. Takhle je to tedy. Já tě probodnu. Já ti očka vyškrábu. Vyškrábu. Přestaňte. Vždyť Bořivoj je dívka. Dívka. Jestli jsi dívka, odměním tě za to, že mi pomůžeš vybrat nevěstu. Kterou si mám vzít? Pokud můžu radit, ani jednu. Všechny mají rádi jen sebe. Ty písničky byly pravdivé. Taky si myslím. Ale kdo jsi ty? Splnila jsi všechny úkoly? Jsi princezna? Tak si vezmu tebe. Cože, ty? Ta drzá zrcadelnice? To je skandál! Zadržte ji! Utíkej, Bělinko! Co je s vámi, výsosti? Trápíte se? Nemůžu na ní přestat myslet. Hledali jsme ji v zámku i pod zámčí. Musíš mi ji najít. Vy jste zvláštní. Je tu a vy vyhodíte, není tu a vy chcete zpět. Byl jsem hloupý, teď už to vím. Chtěl jsem bohatství, moc. Ale teď už chci ani. Tak jestli je to takhle, tak já možná vím, kde by mohla být. Matěj, co ten tady dělá? Nezlob se na ní, sestřičko, on už dostal rozum. Zavrát Bělinku? Bělo! Odpustíš mi, Bělo? Já už vím, jak hloupý jsem byl. Hledal jsem urozenost a už jsem ji našel. Naše urozenost z těného roku, od níž může i necnost se skrýt. Naše urozenost zlatého meče, od níž stín je a nedá se žít. I ta urozenost slavného Ertu, vrhodná dáze, hodnost jen krám. Za urozenost lidského srdce je to největší mění, co znám. Pouze urozenost lidského srdce je to největší mění, co nezdržuj. Tohle sezení chtěl náš syn, princ David, který si bohužel nevybral nevěstu. Otče, to není pravda. Nevěstu jsem si vybral. To je dobře, že si dostal rozum. A pozor, trůn a rozum mají k sobě blízko. Pravčická, zapiš to! A kterou z těch šesti princezen jsi vybral? Žádnou, tatínku. A je.
Říká vám, tatínku, to má něco za lupe. Vybral jsem si tu nejurozenější. Ale ne. To snad ne. To je ta holka, co jsem jí vyhodil. Ale Běla splnila všechny úkoly a vyhrála soutěž. Soutěž, nesoutěž. Já jí mám rád. Co s vámi máme dělat? Jak se píše v příbězí, zlošanci má jen nevelkou. Dobro s láskou vítězí a všechno končí veselkou. Jako vždy i tentokrát, řešení je jen jediné. Mám tě ráda, mám tě rád, je konec hezčí nadiné. Slavíková, jestli je to.
a Anna Dreisaitlova. A stejně tak to byla Dagmar Andrýsová a Pavla Líšková. Oh, yeah.